1, jestli jsem to správně pochopil, je to směr Praha, takže budeme najíždět v Cerhovicích, jo? Musí jet. Pokračujte rovně, pokračujte. Ale 201, Cerhovicích, Martine, pletu si to, je to směr Praha, takže najíždějte Mýto, příjem. Aero 203, 201, rozumím, jedeme teda Mýto, směr Praha. Takže znova se ptám do Mejta, jo? Do Mejta, jedeme do Mejta, ano. Z Rokycan, RZ z Hořovic a ještě TAčko z Rokycan. Rokycan tam budou první. Rokycan tam budou první, Hořovice možná budou před náma. Čtyři osobáky. Někdo to nahlašoval z autobusu, nic neví dál, nemáme žádný dopřesný. Odpočte vlevo. Počty osob nemáš nic. Počty osob nemám tady příkazů. Kopis mi nic nedával dalšího, takže zatím nemám nic. Jo, a tak ho najíždí teďka, ale vemte si asi baterky. No. Odpočte vpravo a pokračujte po cestě 2344. No, nevím. To je směr, to je směr, co zajde. A jestli to nebylo naproti, ale běží. Neviděl, 45. měl by to být jede tady, no. Tamhle, hele, tamhle vidím maják, je to Cekovský les. Tamhle je to, tamhle. Tady je takovej ten věc, co jsem jezdili, ty už se stáří. Je tam plot, ale tam už udělali plot. Tam je plot, tam už to je komplet. Škoda. Bohužel. Bohužel už. Ale je tam dálniční policie, zatím už je tam i šipka. Zatím je tam dálniční policie, takže kluci tam budou první s RZ-om. Thank you.
Ministerstvo na místě průzkum. Prosím tě, na místě policie, nějaká služba, jsou to 4 auta, ale je to 4 zranění, a odsujem. Podíváme se, postav to čumákem jakoby k té šipce, přesně tak, takhle jo, zavři to, zavři tady ten kruh prostě kompletně, tak, tak, tě, tak. Počkej, ty nám navádí předmět. Jste, sorry, já jsem tě dobrovolenecku pošel zpátek, jo, my tam zůstávám na chvíli. Tak, tak tady počkejte, já se vám jdu domluvit. Jo, rozumím. PPM 100, ZHRO 201, po domluvě s velitelem zásahu se vracíme zpátky na základu, 201 příjem. Po dohodě s velitelem zásluhu se vracíme zpět na základ.